Kubra u toho bude vysvětlovat, o čem vlastně ta hra je a jak se hraje, proč já vím hovno. Já jsem teď přišel z práce, dal jsem si 2minutovou sprchu a teď tady běhám na hejvol, takže ještě nejsem ready. Cože běháš? Hned to hádám teda, že nikdo z vás to ještě nikdo nehrál. Můžeme se připojit tady No. na jejich Ne. Discord, to je super. I počkej, to je ve hře i. Hele, tohle je Keoda. Super. Keoda vypadá jako takový Oj. ten klasický týpek v Praze, který prostě běhá po těch zajímavých věcech. Potěkava. To je Rubeš cosplay prostě. Hej jo, ale jo, on vypadá jak Si. Janek. Já jsem váš finanční Já jsem si dal jenom proto, že mám brýle. problém. Tak tohle je Ari, ona vypadá jako taková ta klasická god girl, která prostě vám bude říkat, že všechno je špatně a že jste jí udělali blbě kafe. Ano, přesně tak. Tohle je Kubra, právě přišel z tréninku jako jiu-jitsu, protože si strašně myslí, že mu to tady pomůže. A kdo je tenhle dědek? Jo, aha, to je nějaký hra, to je nějaký To je NPCčko. Jupík. Ne, to je Jupík. Ne, Jupík je tady, ne? Ne, to je Alcorager. Počkej, Simon ho... Já To není vole, Jupík. To je tady. Jupík. Ano, to je Jupík. No, Barbie. všichni Co? jsme novinářští fotografové. Pojď. Naším Ty mi úkolem je co nejlépe vyfotit Ty jsou tady. věci, co se budou dít na místě, kam doletíme. Většinou tam je nějaké monstrum, které dělá nějaký mayhem. A čím lepší fotka, čím víc se toho tam děje, čím víc krve, čím víc utrpení na té fotce bude, tím lepší ta fotka je. V Benátkách. Píče, já bych si dala dalšího Red Bulla. Ty vole, tak tady budu Ezio Auditore do Firenze. Danger level je. Danger level 1, tak to bude jednoduchý, ne? Jo, většinou jo, ale zase za to těžký získat dobrý fotky, jako. No tak logiš, ne? OK. Rozprchneme se nějak? Já už jsem šel do píče někam. No já to vidím, že jste šli úplně do háje Já, všichni. Také někam ty běží v věci, tom jakoby, případě. jsou zajímavé, Zvažnou. by měly svítit zeleně, sám nevím, jako, ještě jsem jako neviděl nic takového, ale... Dobře. Tam jsou zelené dveře. Jasně, a máš staminu. Já jsem vám vrátil k Jo, helikoptéře. stamina samozřejmě existuje. A Sakra, hlídejte si, něco mě jakoby, zabíjí. Abyste mohli utíct. neskákejte do vody lidi, prej to ubírá kurva hodně. Jo? Neumíš plavat, jo? Dobre, takže máme tu testera blbých nápadov. Výborně. Ano, přesně, to se hodí. Každá parta potřebuje. Ty vole, Tak tady těch tu je víc v tom nic případě. není. Jdeš se otvírat Právě. dveře? Já jsem Tady, vlez jo? do těch zelených teďko, já jsem v nějaký galerii. Nedá. A Některé... na to ale máme tam- len 10 minut. Počkej, tam něco chodí. Tady nikde nic není. Vidíte někdo něco? Vlastně Vydrž do těch nás zelených. rychle. Ne, jsem Pardon. slepej. Jsi ty zelený dveří, Barbie? Jo, Ne, já jsem v nejsem. těch zelených dveřích. Ano, Já jsem někde úplně v dál jsou ty píči. zelený dveře, když to projdeš. A už Jak tady funguje chodí stamina nějaký tady? Nahoře Blbě. nalevo máš. Už jich vidím. Jo, aha, tamhle. Jo, už vidím zelený dveře. Někdo utíká pryč. Jo, příšera, pojď to! Máš jí? Já mám Jde za to po mně. $21. Kousni za mě Barbie do pozadí, ježišmarja. Ha, muzeum. Na, 107. More, nekryč. Já můžu udělat poslední fotku. Pardon. Fotíte i mrtvoly? Já fotím všechno asi. O, Ty vole, tady je ten z Half-Lifeu. Co myslíte z hora vždycky? Kurva, může mě chytit? 68. Let's go, 68. 15. Tohle jste fotili? Aha. Uj, Já tak. jo. I need help! Jak you need help? Ne, Nevím nasrat. Help! No help for Nic you. nebude. Tohle určitě nefotili. I'm under water. Já můžu vzít tvoji ruku. Dej mi ruku, ho dám ti svou, co to kurva je? To byl Tamára, podle mě. Piču. Píču. Tak prej to funguje, prej jak tam Počkej, jsou počkej, ty z počkej, Half-Lifeu, počkej. co vysej ze stropu, tak vás můžou chytit. A moc. Mě házíš ruku. Ruka. Dobrý, tak já ji vyfotím. Šikovným, ano, tak musí být. Hele, musel jsem to otestovat. Hele, už mám ne, jestli 500 to je dolarů. nebezpečný, nebo ne. Kdo to je? Kdo to je? To je NPCčko. Survivor. Beneke NPCčko. Hej, vám to taky Jsem ukazuje jo. 500 dolarů? Ne, Já mám 442. 1173. 586. Vy jsi No, tak slabý. tím pádem už Já- máme prachu jak srače. Já můžu jsem měl jít pryč. 3 hodně úplně. Nedá se vzít jeho foťák, Nechoďte jo, ven. já jsem ho Kdo ukradla. jste v muzeu, nechoďte ven. Co to kurva je? Kubra, Moc. Já to mám, já to No. chytla, 235 dolarů. Okay. Každopádně To je si něco musím zajímavého. pamatovat, Já nevím, že to, kde je co vypadá jako z vrtulník. Half-Lifeu, tak je nebezpečný. No, A musíš se dobré, vrátit, Cold no. Damage to nefunguje. Hej, ale ta borka se nebojí, ona tady celou dobu s náma sníkuje, já si ji bojím trochu. Hej, proč mi buší srdce?
Kámo, No, otoč jestli se na nebudeš mít mě. pak prachy za to, ona jde za tebou, kámo, tak jestli nebudeš mít prachy za to, že jí dovedeš do vrtulníku. A Jo, tak každý jako- má jenom jde do 10 piče. fotek. Pojď ke mně, pojď. K noze. Jo, já už jsem Pojď k noze. Jdeme. Čau, feša. Pojď, Já pojď, jsem pojď, dead. Pojď. Dívej. Ježíš, Nejsem neplácej dead. si přední zadkem a pojď. Vysnejšit vesteče tady, jo, to bylo úplně jasné. Pomoc. To jsem udělal já. A Altmi, ano. Já už jsem to chtěla fotit. Nebo takhle, asi můžeš mít víc foťáků, bych řekl, ale... Jo, já mám Altmiho, Alka Rangera. Na I hovno. paní, přestaňte se za mnou plížit. Vylez, šup, zmiz. To bylo dobrý. Řekli jste, že 10 fotek je maximum, jo? Je spes. No 10 máš to, ukazuji ti to na tom foťáku. Já mám 2 z 10 už jenom. Dá se to Ah, prebavit? jo, tady. Ty vole, teď mi přišel e-mail, jak si na sociálních sítích nekazit kariéru, to bych asi neměl streamovat, co? No, to bys jako... Jako jo, no. No, Takých nás je viac. Patrušák, Dobré, já jsem o děkuju vrtulníku. ti za ten 23. měsíc, bejku. Já zdrhám taky vrtulníku už. Jo, takhle mám 2 duplikáty. Já mám 45 života, ty koko. Ty vole, tam je Ty ten, pičo, blok. venku je nějaký velký čongus. Ty A vole, nejsem to to já. vadí. Ano, Kubro, ano. Že? pojď se. Ty pičo, foď to, Kubro, foď to! Kubra dělá selfiečko. Tyba, těch 330, selfieček tady mám. další. Ale už tam mám fotky, já už tam mám fotky. Já bych se vás Bacha, ráda... musíš Já už jsem zpátky, tyhle ale jsem to- fotil. Ježišmarja, za mnou běhá asi 6 píčovin. Ale počkej, kdo ještě skapal? Pojď to. Vyfotil jsem tě, jak zdrháš. Dík. Ty vole, 1300 mám, tak jdem. Jo, on vždycky, když bouchne do země, tak udělá malý píčusky. Nechte mě, Tak, Barbie jsme přišli. ne, já žiju! Ty jsi bez nohy? Já jsem bez Ty nohy? čtyři tu máme celkově. Já jsem Ty je přišla. bez nohy. Mně se líbí, jak tady všichni běháte, vole, a pak já tady myslím, jak píče, vole, jak je zle. Kdo nám ještě chybí teda? Jupíku, ty jsi na tom jak? Já už jdu do helikoptéry. Jupíka mám pod Ahoj. Kejdo, oknem. vrať se. Čokejdo. Barbie už tady, nice. Mám Taky nohu? Mara. Zarval. A je bez nohy. Nice. Když něco přidám na socky, tak Já rodiče nemám dělají nohu, no. drama, že jim dělám ostu. Kámo, tak Ari, to já kde jsem máš úplně nohu? v pohodě. A mě ukusla nějaká věc z toho. Tak, všichni připraveni na výsledky? Aha, tak Jo, tady už jo, to jo, pustila. jo, jo. Ano. Co to kurva Nice. je? Hezká fotka Jupy. Hezky Barbie. Dík. Třetí. Jauda. To je můj Kubra útěk. zdrhá. Ano. Nice. Selfiečko. Ty jsi Nice. to Moje neviděl, selfiečka tu tam věc. nejsou. Já jsem viděla 2. 34 duplikátů. 4 duplikátů. Já bych tam dala tohodle, toho druhýho. Tohodle. A tam zase není Kubra vedle vidět, mrtvol, jak To zdrhá. ne, ta Kubrovo bych tam dala- selfiečko je na ten, na head. Já vás nechám Jo, vybrat, koukám, že já máme- vás budu, že já máme vás budu spoustu pozorovat. duplikátů tím, jak jsme každý fotili vždycky to stejné. Já my si můžeme vybrat? My si Jo, můžeme jo, vybrat. jo, my si můžeme vybrat. Hele, když půjdete zpátky, tak já bych tam dala... Půjdete zpátky, zpátky Já tam říkám. duplikát. Víš co je zpátky, Já tam kurva? jsem selfiečka. To bych musel jít na druhou stranu. Já bych tam dala To tohle. zvykneš si, to si zvykneš. Jako No, asi to jo, to Kubrovo je to selfiečko. dobře. Za mě to vypadá nejlíp. Co? Dáme tam tohle. Kubrovo selfiečko je fajn. Jak se to dělá? Jo. No, já nevím, že by to šlo. Můžem dát download. A tady to můžeš dát, next. Jo, tady, dívej, tady, confirm selection. Confirm, Musíš- kde to vidíš? Dívej, tady napravo. Tady napravo, u mě, kde A skáčeš. jo? Tady je headline. Dobré. Confirm selection. Tak Central Park. Danger level 1,5. Dobře, kam? Zdar velká streamerko, no, teď jsem strašně velká Musíme najít zelený streamerka. dveře. Kde mám ženu? A já A tak trochu... ono to není jenom za těma zelenýma dveřma, že jo? Já si myslím, že je. Tady je tvoje žena. No Ano, ne, tak tady předtím se Kubra děje, Kubra no. fotil normálně outside. Pojďte do Přesně. Kdo to kurva byl? Kubra, Jo, to vidím, druhé nevím. vidím zelený dveře. Běží tady Borka. Však zdrha. Nekřič! Přilákáš příšeru. Jako ono, jako jsou nějaký body Barbie, týkající se mám nápad. turistů, ale když tomu není nic jiného. Poslouchám. Keď po tebe pojde príšera, si predo mnou, tak sprav ten emot. Jo, Jak si- počkej, ten zadek, A ten zadek, to- tohle? Ano, ano. Dobré, Alkoholík. dobré. OK. Takže já se hezky Musíš poplácám, selfiečkem ještě. já se hezky poplácám po zadečku a ty mě u toho vyfotíš. Tak pojď, open. Opeň. Hello there. O! Mrtka tam je. A to je príšerka, to je príšerka, to je Počkej, příšerka, tak jdeme, Jsem našel pojď, batoh. pojď. Pojď, Ari, dělej, Ari!
Já jsem našel batoh zdarma, Mám. easy. Mám. Tady je lepší foťák, tam je lepší Nice. foťák. Máme Darwin Awards. Mám ho. Let's go. Jsou tady mini. Ty vole, nice. Mini. Ono to Nice. po nás jde, Ari. Já vím, já fotím. Ať to stoupne na tu minu, počkej. Jdem. Wow, what the A- fuck? Yeah boy. 500 jsem teraz za to spravte dostala, nemot. kámo, 500. Zastavit tam a spravte nemot. O kurva. Nice. A já si myslím, že to bude duplikát. Není? Není. Let's go. Je Nice. někdo nahoře? Není. Nejlepší. Hej, my víme, Já co tam teď jdu. děláme. My víme, co děláme. To jsem to teď blízkl Let's do go. píči. Máš něco? Nemám. Ahoj, kdo se tu plíží? Ale hledám. To je nějaký NPC, Dobre, Barbie, to ne? poďme ven, odtiaľ to máme dobrú fotku. Poď ven. Já si, počkej, Ty pojď vole. tady. Já Ari, jsem dej, tady- dej, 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 dej. Já jsem tady jdu. našel Přijď, nějakýho přijď, přijď, superhrdinu. Když Já nebudeš jsem žádný tady peníz, máš našel víc nějakýho peněz. superhrdinu a mám tam fotku, jak ta zrůda. Co to je za borca? Superhrdinu a blátí Jo, ho jak ty jsi Hulk kokot. Lokiho. Je tu něco? Co se Vidíš ho Měl to? jsem zlomil? špatný úhel. Ty píčo, teď jsem se holekla, jak Pojď, se za mnou objevil. Ja taky. Hej, potom. Počkej, Udělej tady Ari, emote. Ari. Já? Jo, Alko, udělej tu emote. Dělej. Počkej, to jsem musel změnit klávesnici. O, Ty máme pičo, Darwin Awards 670. zase. Nice. Mám 1474. Nice. Zdrháme, Barbie. Zdrháme. Ano, mě to zmlátilo a nevzalo mi to ani HP, je to dobrý. Tak pojď. Jo, tohle už teď. jsem fotil moc krát. Tady nic není. No, Ne? jako Tu lepší, někdo běží. lepší fotku, než co jsem udělal, už asi neudělal. Čimičája, Já mám to jde zpět. Dobré. Čo? Uj. Hej, proč je tady Adolf Líza? Hej, tady je ta malá Co? píča. To mi A nič zdrhla nedalo. mi. Tak pojď do té spodní části galerie a já ti to milé rád ukážu. Kdo tady skapal? Dneska mě nějak bolí hlava, ale cak, ona je jsou strašně nějaký velká jednotlivý změna jiný. tlaku. Ten tady ležel, tak ležel, když jsme přišli. Jo, kámo. Tamác. Dobre. Já jdu ven. Žiju. Mám To je posledné tohle dvě s fotky. bílejma vlasem. Přestaň za mnou běhat, týpku, já tě Venku v nechci. podstatě zpátky ještě něco bude, jo, tak se nechte ještě jako fotku. No však práve. Jo. Okay. Yes! O ty pičo! Počkej, Yes. já tě emotnu. Poď. Hej, já jsem zrovna chytla selfiečko a je tam i Keoda. Počkej, já to nevím pekne zachytit, Nice. ještě vydrž. Jdu se podívat, kdo je venku. Okay, takhle. Je tady skurveně velký raptor. Godzilla, vole. Jo, už jsem ho taky Tak jo, kdo jde emotovat před Raptorem, před Godzillou? Kde se I'm chodí fucking ven? Tady se coming. chodí ven. Kubia to zkusil. Hold my beer and Musel I'm být po coming. nás. Průměrný Ale fanoušek nejde, no. být? Co? Kdo je Jdeme můj po něm. průměrný fanoušek? Pojď po něm. Počkej, to potřebuji ověřit tudy. Certain O, obraz to je další Big neuteče, Chungus. ale jo. Já jsem ho chtěla Tady, dneska budeme poslat, moutovat. my to nestihli, Tady. no. Pod mostem. Pod mostem. Dávej! Má Nice. rozsrna, ne, nikdy. Teraz spravte dva emot. Ide po nás. A už nejde, kurva, on sa otočil. Čurák. Poď sem, debile. A bejtnu. Někdo od nás to přišel dál, o ať ruku. tam ať jsou záběru ty, Píče. ať se zaberou ty nohy. Já jsem Ale asi bez nechci ti někdo v té ruky. Godzilla, co tu někde je? Ja už nemám fotky, tak nič. Máme jeho Ale prdel. ja mám skoro A 3 zdrám. Já jsem bez fotek. A jdeš se mnou Ty ke vole. Já už Godzilla jsem bez emotovat? fotek. Jedno můžeš ja emotovat. nemám anglickou klávesnicu. Co to Aha, do tak píči je? Možno teraz? Hej, vyfotil někdo tu velkou věc? Ano, Všichni. Ja si ho musím Počkej. prepiť klávesnicu. Se nevešel na záběry. Přímo za mnou. No, opa. Zdrhaj. já jsem bez fotek, já zdrám do helikoptéry. Nesu si 2,5 Ja taky. No, Jak nosíš, no? Poď. Kubra fotil dick pic. Ty píčo, Kubra má vždycky ty největší dick picy, že se ani nevejdou na fotku. Máme 8000 teďka prej. O, Vidíš, Kubra povedala ti to žena, čo si jak? Hele, nemůžu sebrat tvůj foťák nebo něco? Guys, Ano, můžete můžu. prosím sebrat můj foťák? Já místo Ale toho mě se bylo ale- celého Alka.
mně se strašně líbilo, jak se mě tam Kubra v klidu, teda Keoda v klidu fotí a neřekne mi, že mám tu Godzillu třeba metr za prdelí, jakoby. Jak můžu sebrat Alku v ten foťák, já mám jen celou Tam jsem Alku. ho dropnul na té mrtvole, vole, ty jsi vzal moji mrtvolu a moje věci jsi tam nechal. Hele, jako já vím, že jsem chtěla, jako že jsem říkala, že mi chybí jako dinosauři, jo, ale nečekala jsem, že ty vole dostanu dinosaura i v jiný hře. Ale já mám 2,5 tisíce na tom foťáku, tak já nevím, jako. Já už mám 3. Ja 2,8. No ale vemte ty foťáky Jenom- do těch mrtvých. Musíte vzít ty naše Jenom foťáky. díky... A kde jsou? Teďka jako tady s Ary sejvujeme 5 v Já helikoptéře jsem už. tam měl taky Tak randál. to jo, no. Já jsem Já chcípala na mám právě tom Alka. mostu. Dej Na mi. most. Když A, skočí tady taky Já vidím. jsem mostíku. mrtvý. Na mostě hovoríš? Dobre. Jo, tam, A tady mám něčí kameru. Idem. Utíkej, Ari, utíkej, honí tě píču z velikej, Mě velikej. rozmrdený. Děkuju za Beru 100 mrtvolku. A počkej, Oh shit, potřebuješ oh říct shit, foťák, oh ne shit. mrtvolu. Oh shit. Ona ten foťák nevypadl. Já musím zobrať Já tú jsem mrtvolku. umřela na tom mostu, to nejsem já. A toto bude Ale nemusíš někdo brát jiný. lidi. To si sebrala Jo, to- Alka, jo? To máš Prostě teď to lidi zaražet foťáky. po ruku v mojí prdeli, no. Z mostu jsem vzal foťák, já musíš pod tunel, kde jsou Tam je 3 bičů, foťáky. nejdem. Pod tunelem jsou No, 3 pod- foťáky, děláš si píču? Máme 3,5 teďka aspoň takhle. Ano. Můj, Alkův a tvůj. Ty vole. Tak schválně, check result. Neplácej si tam po Fotky mě zadku. Ary, že jo? OK. Yes. Asi moc krát děkuji za follow. Vítej na streamu. Kubia. Já? Ježišimarja. Tomasi, děkuji ti za ten follow. Ej, proč si tam všude placám po zadku? Nebudu stát tady. Najlepšie fotky ever. Příště se plácáš ty a já fotím. Posnažím se. Jo. Ja len Já už se- prejdi klavesnicu. You had Já už eye. se před T-Rexe taky nechodím plácat po prdeli. Ty bylo objektiv 4K. To by Počkej, byla dobrá počkej, fotka, já no, bych škoda tam- jenom, že jsem o ní přišel. Tuhle bych tam dala. Oni nás. Jupiku, dej Vypni MK, si máš. ten Já jsem pro tohle. mic ve hře. Já jsem pro tohle. Ne, Musí tam to s být Marou socha nemůžeme na svobody. Liberty Island. Jakože A bych jo, se a přejmenoval a nejmenoval bych se Alko, ale Alko. Tady něco vrčí, já to slyšela. Ja to slyším. Já to slyším. Pak je to počkej, na konci dne já budu mít nejméně smysl. Moja. Hele, mám zelený dveře. Tam môže niečo nájsť. Jo, to jsou docela jednoduchý. Venku zatím nic nevidím. Kdo má kurva tu Nazdar, pánvičku? Škorpiku. Kdo má Mara, co? nekrič. Tu pánvičku? Je tady drop damage? Proč má někdo párvičku? Není. Bro, proč máš? Jo, to je mina. A príšerka. Mám drinčík sexy, mám drinčík. Nazdar. Ježiš, málem to na tu minu šlápl, ty kokot. Bageto, to nemůžeš napsat po tom, co jsem řekl, že Kdo tady se budu dělat odpálil dávina. instantně? Rozhodně to nebyl Jupík. nikdo jako sběrač bavlny. Ale počkej, já si vezmu nohu a hodím ji na nějakou fotku. protože Koho to se Adolf na- Líza? na četina. Tady to je obrázek Adolfa Ježiši, Lízy, to je hrozné. Jo? Něco kouslo do prdele. Dobrý, Uh, vzalo mi to Jupíka jenom asi těžko. HPčko. Ja tu počujem nejakú kurva. svinu. Jo, za mnou běží něco jako celkem rychle. Počkej, Ari, já už ti tam běžím. Jupi, Já- žiješ! Kdo vzal ten foťák Jupíkovi? Já mám ho, mám ho. Ne. Mám ho. Potřebujeme tady ve Jupíku, kde vestibulu, jsi? ať ho dostane. Jasne, Wolfe. Tady vám dropne dolů. Ty vole, já jsem se teď ledla, Ahoj. co tam teď vyleze. Tady. Jo, tady něco mluví strašně, to O. chci vidět. Hej, co? Chce někdo zapozovat? Nechceš zapozovat? Tak Rysa Vlastně tu nepůjde, sundala, co? co tu běžela. Jo, jasně, jasně, ta krysa Ne. mě sundala. Tak to Teď fotíte mluví. všechny, tak všichni. Jo, galerie, A duplikát, počkaj, cez delete. Gčko sa ide do galérie. Ano, ano. Dostala som po prdeli. Oh shit, oh shit, oh shit. Tak já jsem tam vyfotil toho tmavého spoluobčana Stalkera. Ježíš, Vole. venku jsou jeden King Kong a jeden Kubra. Co? Nice. Cool. Let's go. King Kong? Jasné. Tak jo, Teď se kdo jdu. chce pozovat před King Kongem? Já už to dělám nedobrovolně. neboj Keodo, já už jdu. To je simple, škoda. Počkej, ty vole, to bych mohla dohnat. Třeba mě to maximálně zabije. Ja nemám Dobrý, stampu. Jsem jsem u u King Konga, kde jste? Tak Pomoc! pozuj. Běžím. Guys, pomoc! Pozuj. Pomoc! Pomoc! Zdrej, zdrej, zdrej. Zdravím, rychle zdravím. To je píčovina ta hra. To je píčovina. On skáče. Kámo, já vůbec Kde? nevím, kdo jsem. Tam tě odnes.
Hej, já Musíš žiju. dát body, ne? Pořádně. 253. King Já Kong tě nemám prostě stampu. odskočil s tebou Já do prdele. neprežijem Jo, absolutně ale život žiju. vůbec. Hele, foťák na zemi. Proč Po mně všechno jde do píči. Bracho. Já jsem reálně udělal 2 fotky, Ježišmarja! Ježišmarja! Za tohle nedostanu Darwinov Art, děláte si píču. Hey guys, já mám asi problém. Přijde vibrátor. Mě zabil King Kong a mám na tom foťáku skoro 3 litry. A kde? Nikde, já ti jdu obživit ještě. Ježiš, tu ještě Godzilla. Pomoc. Tam je kesanitka. Ježiš. OK. Počkat, to bude strašně artsy fotka. Strašně moc. Hej, a já jsem si udělala selfiečko, když mě ten King Kong nes a nedalo mi to Darwinov Art. No, měli jsme tě rádi, Keodo. Jo, tak to já jsem si selfiečko neudělal. Tak já někam běžím. Já taky. Aha, tak tady nemáme vrtulník. O kurva, jde to po Tam mně. jsem, Ari, tam jsem, Ahoj, já ti to někde. řeknu. Já jsem tě sebral už. Já Za jsem tebou sebral jsem, teďka. Ari, za tebou jsem. Tam, kam běžel teď ten King Kong. Dobré. Já budu dělat, že jsem teďko Oh, Tady je zase ta tady velká proletěla píča. opice vzduchem. No, to je on, No, to je King Kong. Ano. Tak a teď doleva? Ne King Kong, tady je Godzilla. To jsem já. Já myslím, že tady všechny věci, co jsou, jako budou po mně. Začni si Já můj už jdu k foťák. vrtulníku, já vás smrdám, ty vole, já už jsem jednou King Konga přežil. Kde je vrtulník? Nebrdej nás. Tam, kde jsme z něj vylezli. No ale já mám tvůj velmi, foťák, velmi Barbie. zlou navigaci. Já mám tvůj foťák. Já jsem bez ruky. Pomoc. Nebo něčí foťák. Pojď. Já umřu. Neumíraj. To je Já umřu. píčovina. On mě odnese, mám 50 životů, on mě odnese a umřu z toho. Mám 3000. Neboj, ale 7. vyfotil jsem tě, jak tě hezky drží. Mám 3,7, takže kdo mi jde pro foťáky? Já nejde už nikdo. mám 2 foťáky a mám 3,9, vole, takže já to tak Zůstáváš tady? Ari mě táhne jako Jo, věrná já mám žena. 3,9, já mám 3,9. Tak Já už vem můj ještě. Skoč to, Ari, já Hele, navěřím. neřeknu ti, kde jsem, protože on mě prostě sebral a odešel se mnou do prdele. Ari, máš tu Takže? ruku ve mně docela zajímavě. Oh, let's go. A vy dvě jste kde? Vy dvě jste kde? Tady. Já No, už. tak děkuju, Ari, děkuju. Moc Já mám moc bardzo mi to dlouho. zajímalo, ano. Já ti Ari, neřeknu, kde jsem a proč on prostě se mnou někde skočil, takže úplně hele nevím. Kubro, já ti to řeknu velmi důkladně, kde jsme. Ari mi strká ve vrtelníku ruku do rozkroku. Ano, doslova. Mě musíš najít podle Nice. ležících foťáků. A Mě tak musíš foť to, prostě Máro, foť na zemi. to. A tak se to děje. Vím hodit Barbie len? Ty jsi mě hodila přesto? Ne. Ty jsi jistá. Počkej. Keodo Bro, je nechoď k mrtvý. němu. Právě Nechoď k jsem němu, revive bro. do Konga. My jsme mrtví jenom Ari, s Keodou? máš 3 místečka v tom? Máš 3 místečka v inventáři? Kubra přišel už Ale pro už mám. ten. Kubra přišel o defibrilátor. Když A tak hele, zbýval já nám mám tam 2 mě- foťáky úplně u muzea. 2 foťáky leží úplně u muzea. Propadl mapou. Já jsem Úplně u propadl muzea, mapou. ty vole. Hej, ty No, vole. To není hratelný Tohle je úplně výzva, muzea, tohle je ne? výzva. I'm fucking coming. Ka-čau. Já bych, Rozmrdla jsem se před vrtulníkem. já bych strašně ráda řekla, že já ležím v strašně zajímavý poloze. Co to kurva je? Jak jí dokrutila. Polož mě na něj, polož mě na něj. Oh Stamina, shit, stamina, oh shit. stamina. Pojď. Neotáčej se, počkej, já jsem otočil. A kurva! Opici! A přitom já jsem tam opice, která běží vepředu, kurva! Tak 28 sekund, je Jak máme oba Já jsem otevřenou tu mrtvej, mě hubu, už je to ne? jedno. My máme ty foťáky, je to v pohodě. Já jsem Jo, dal daj, všechny mrtvej. foťáky, Jary. A Dobrý, zdrej, Jupi, kutek. 14. modlítejte, jste jediný Jako- živý. Ale počkej, a proč já jsem to Nice. udělal takhle mě jakoby Bageta negiftne? Alexi, ty máte dobrý, hej, normálně my se s Kubrou tváříme jak po velmi tvrdém sexu, normálně úplně vyřízený. Hej, nejlepší Nevím, věc já jsem toho tam je, zatím neviděl. že Tak, jdem normálně na to. Kubra seděl vedle mě i ve vrtulníku, tak schválně. Oh můj Yes. bože. Nice. Maro. Hezky. Dobrý. Nice. 714 byla třetí fotka, tak to je duplikát. Není, on tam dělá Dobré. pozu. Jednou tam emotuje, jednou ne. Zas jsem prvá. Nice. Ari, tak ale my se všichni Rodinný kvůli tobě fotograf. obětujeme, víš jak? Chudák Mára tam Aj, boje o že život a vůbec, Ari si tam přesně hraje tak. s tělem Kubry a Barbie. Jako já tam na sobě ty vole tu skurvenou Godzillu, King Konga a dokonce i toho Tohle Bolta. necháme, no. Tohle bych nechal. Ano, to je nejlepší. Jo, headline. to tam dej. To je boží. Ty pičo. Víte, kdybychom šli jako do Chinatown, tak jsme mohli být I wanna be ninja, Já jsem ten debil. I wanna be Ale chceš mi to ninja, preskat celé. wanna chop down to Chinatown.
Hoří. Je oheň. No tak to už tak bývá, když jsou monstra, tak někde i hoří, bohužel. Wow. Že som nevedela, ďakujem za túto valuable informaci. Basically, the more you know. Kde seš? Tady seš. To fixíku. Jak? Já jsem se dal 85, tak mě nemáte tak tolik. Papír! Jdu dovnitř. Eri, jdu do baráku. Jak to můžeš udělat taky instantně? Jupi, to není možný ani. Ne. Tu mám ženu. Žena už nemá nohu. Sem. Pojďte mě. Dostala to kopa. Pomoc. A běžím. Kam co dělat ta Barbie s tím headcrabem? To nedělám já. Bacha. Ari, uteč. Tak to nešlo podle představ. Takže už je živé jenom Mára? Či živé jenom Mára? Či živé jenom Mára? To si děláte prdel. Já bych strašně ráda podotkla, že tohle je kurva těžký. Co to? Kurva. Slyšíme tady mrtvou. Vy mě slyšíte i mrtvou ve hře? Ano. Nice. Hej, já jsem nevěděla, že jako na tebe skočí, že tady jsou i ty facehugři. Přitahovala. Já si těším, až Mára uvidí prostě mrtvolu, že další 2 foťáky vedle a tak dále. Takže kdo žije? Poslední, no. Mára jenom. Ty pičo. Měli jsme ho rádi. Kámo, tak ale o tom tahle hra je, víš co? Hlavně jak Mára, že on bude ta návnada. No, tak ani píču, viď? Ja som boli návnady všetci okrem neho. Nice. Bude cítit bez sračky. Já mám takový trošku obavy, že tohle bude na reset levelu, jako. No tak to bude na tolik levelu, kolik máš na stěně. Hej, ale tady nic obrázku, nebo... Tam je moja mŕtvolka. Musíme na nás tady. Mara, tam máš kameru. Hele, to je moje mrtvola. Máme 3 pokusy. Kurva, máme počkej, 3 který je pokusy to lepší? nezvládnout. Tomhle je hovno. A tomhle něco je, dobré. Dobré. Haha, zaperboj. Dobrý, ale kde je ten můj? Co? Kurva, krysa. Če, kurva, gríže. Dobrý, Já že- jsem... Kurva, ne, to se znova. Tam je oheň, debila. Ne, ona na ní dvakrát za sebou vylezla krysa. Hej, kolik myslíte, že má u sebe peněz? Ale to kľudné. Takhle. Tam je armáda. No. No tak u White House dává smysl, no, snaží se I tamhle běží týpek v trenkách. Ty vole, to měl fotit i s tou armádou do píči. Já mám takový blbej... No. Hej, on to má v sobě, toho fotografa, on to má v sobě. Čum. Ne, vole, tak Godzilla. Já už ho vidím, jak chcípne. Vidíte ty penížky, jak se Tady tam sypou? vidí ty No mrtvoly. nevidíme. Vidí ty mrtvoly. Nevím, jdu si nasednout, nevím, kde je. Ty vole, 9000 má u sebe. Oh. Tak já jdu do píči. Reálně to byla první. Ale víš co, to je ta Tak, karma. to To byla reálně první hra, co jsem přežil, ale vy jste... Let's go. No. Tahle je dobrá, tahle je hodně dobrá. To budu jenom Máru. Okej. Soběl bomby po Určitě. cestě zpátky, bráško. On bol venku, takže asi ono. Ty zvenku jsou vždycky nejdražší. To se máš mrtvou armádu, že jo, a Godzillu. Tohle to ovládl celý. Easy. Nice. Easy. Hele, já si myslím, že jelikož tomu vládl jako Mára a jedinej to přežil, tak by měl vybrat headliner. Jo no. To už to jsou jenom jeho fotky. No hele, já vám chci poděkovat za hry. Já jsem si to neskutečně Taky. užila. Bylo to super. Byla to dobrá prdel. Nevím čí, ale něčí prdel to byla. Márová, hlasuju pro Márovu. Dobře, tak to byla Márová prdel, byla to suprová prdel. Přesně tahle Dobře. prdel. Dobře. Tahle prdel. A rozhodně si to moc ráda někdy zopakuji. Když jsem dělal předtím. Ježiš, to ta Ari v nebudem té potřeba. popelnici. To chudák za trest. OK, hele, tak papa.
A moc děkuju. Zatím taky. Čau.